Jmenuji se Kristýna Meky, narodila jsem se ve Finsku, takže jsem napůl Finka a napůl Češka a běhám 15 metrů. Sport je pro mě v životě hodně důležitý. Když jsem byla malá, tak jsem měla ráda jakýkoliv pohyb. Pamatuju si jeden moment z dětství, kdy jsem koukala s babičkou a s dědou ve Finsku na závody. Oni mi řekli, že by bylo hezký, kdybych jednou taky někde běžela. A já jsem si v tu chvíli řekla, že to musím dát. Držím rekord na 2000, 3000 a 5000 metrů. Těžko asi říct, kterýho si vážím nejvíc. Spíš si vážím toho, že jsem je zaběhla během 9 dnů. Sleduj naše videa na Czech Team TV. Až tak s Kristýnou funguje úplně bezvadně. Určitě se navzájem jako motivujeme a dáváme si takovou tu oporu. Obavíme, za čím jdeme, co nás bude čekat i toho druhého, protože si to představujeme u sebe, takže se navzájem chápeme, víme, co je potřeba. Asi si to moc neumím představit, že by Kristýna nebyla atletka. Za mě si neumím představit, že nejsem s profesionálním sportovcem, protože Filip dělá to stejné, co já. Jsou období, které jsou těžké tím, že jsme jako odloučený. A nemusíme si prostě vysvětlovat, že člověk radši jede na soustředění, než aby byl s tím druhým. Máme spoustu společného času, ale taky spoustu času pro sebe. I když s narozením syna je to trošku těžší si ten čas udělat. Pokud jsem to nezažila, tak jsem si o tom myslela, že to musí být hrozně těžký a obdivovala jsem každou mámu, co se uměla vrátit. Jasně, že tam byly momenty, kdy jsem si řekla, že je to docela těžký, ale mě ani na chvíli nenapadlo, že je to nějaký konec a chtěla bych tím motivovat i víc sportovkyň, který přemýšlí nad tím mít děti, protože někdy upřednostní tu kariéru a pak je třeba pozdě na to mít děti. Rodina pro mě vždycky byla a je a bude důležitá a moc jsem se těšila na to, až budu mít tu svoji a myslím si, že je to super motivace i v tom sportu, protože člověk neřeší zbytečné věci, které ho rozptylujou při nějakém výkonu. Myslím si, že hlava dělá 70% toho výkonu. To je asi to, co všichni hledají, jak tu hlavu dostat na tu vlnu a že si v podstatě ten závod třeba nepamatuješ. Samozřejmě někdy ta hlava není tam, kde bys ji chtěl mít, protože ty okolní vlivy na to působí. Na ten závod je potřeba být nervózní a když člověk není nervózní, tak mi přijde, že nepodá ten výkon. Věděli jsme, že se zkusí připravit na olympiádu. Já jsem se jí snažil ve všem víc vstříc. Prostě byl to jasný cíl, za kterým si jdem. A ona je tak silná, že to prostě zvládla. Na olympiádu se moc těším. Zatím nejsem nervózní, ale myslím si, že to přijde. Olympiáda je největší sen, nebo aspoň ten sportovní. Nejnovější olympijská videa najdeš na Czech Team TV.